Před 200 lety vytvořil Louis Braille v Paříži jedinečné písmo pro nevidomé. Písmo tvoří dotykové body. Každé písmeno je tvořeno kombinací 6 bodů. Interpunkční znaménka jsou tvořena 4 spodními body Brailleovy buňky. Pro psaní čísel se používá číselný znak, za kterým následují znaky prvních 10 písmen od A po J. V době, kdy žil Louis Braille, se používala na psaní kovová tabulka, kde se body vtlačovaly pomocí bodátka. Prostřednictvím Braillovy abecedy je možno zapisovat noty, matematické, fyzikální a chemické vzorce. Tato tabulka s předtlačenými body umožňovala přesný a rychlý zápis. K tomu, aby se tento zápis mohl přečíst, bylo třeba papír z tabulky vytáhnout a otočit ho naopak. Zapisovala se zleva doprava a jednotlivá písmena se zapisovala zrcadlově. Přestože se to zdá být složité, pro zručné pisatele to není problém. Mechanické psací stroje téměř vymizely, ale pichtovy psací stroje ne. Tady máme mechanický eurotyp s 6 klávesnicami a mezerníkem. Stlačením jedné klávesy se vytlačí jeden bod, kombinacemi více bodů vznikají jednotlivá písmena. Na konci řádku zazní zvukový signál. Pákou posuneme válec na začátek řádku. Tatra Point, který vidíme, je malý, ale stabilní. Papír se musí natočit na válec, během psaní se klávesy stlačují současně a malé jehličky vtlačují znaky ze spodní strany listu papíru. Hlavice, která vytlačuje body, se automaticky posunuje na další pozici. Přestože tyto stroje vypadají zastaralé, stále se vyrábějí a prodávají. Podobně jako klasický Pichtův stroj, vypadá Perkins. Psát můžeme také na folie a pásky. V současné době existují i jiné druhy elektronických psacích strojů, které fungují na stejném principu. Výhodou je, že se papír po dopsání nemusí otáčet. Brailleovský řádek slouží k surfování na webu, psaní a čtení na počítači. Zobrazení Braillu vám umožní číst informace na internetu prostřednictvím jehliček, které vystupují na brailleovském řádku. Současně čte hlas text přiměřenou rychlostí. Tímto způsobem můžete procházet digitálním světem. Můžete psát v běžném písmu a brailleovský řádek vám umožní kontrolu psaného textu. Protože při psaní na počítači je potřeba více znaků, než umožňuje brailleovský řádek v kombinaci 6 teček, byl přidán do tabulky další řádek. Software převádí text do Braillova písma a následně jej tiskne na papír za použití brailleovské tiskárny. V současné době existují malé psací stroje jako přídavná zařízení ke smartphonu. Braillovský řádek je umístěný pod klávesnicí. Software napsaný text převede do SMS zprávy a zašle příjemci.
Mnoho věcí v každodenním životě není přístupno hmatovému vnímání. Ke zpřehlednění může sloužit označení věcí běžné potřeby štítky v Braillu. Braillovým písmem může být označeno téměř vše. Využívá se psaní na tvrdém braillském papíru, na plastovém papíru, na laminátovacích foliích a na dynamo páskách. Děti bez zrakového postižení mohou vidět písmo všude. A co nevidomí? Pro ně je vhodné označení některých předmětů v Braillovu písmu. Na veřejných prostranstvích se stále častěji setkáváme s označením Braillu. Již 200 let představuje Braillův vynález písma bránu do světa intaktní společnosti. Oh, we should miss Panama.